Mám to srdce a to srdce mi říká, kudy mám jít, mám svoje sny a ty mi ukazují cestu. V okamžiku, když tohle nenaplním, jsem mimo svoje srdce a svoji cestu. To je šamanismus. Já jsme byli všichni na pohřbu Jirky. Najednou jsem to uviděl úplně jasně, že všechny ty těžkosti a složitosti, co jsme měli mezi sebou, jako, že jsou nepodstatné. Přesně před 20 lety po smrti zpěváka Jiřího Kolšovského se zavřely vody za legendární kapelu Dunaj. Esence Dunaje byl její duch, to bylo silný. Pokud bychom měli ještě dál hrát a něco tvořit, tak znovu musíme nějak docílit toho, že ten duch znovu přijde. Ne, pořád tam hraješ továčko, na každý úder. Jakože za mladá jsme z toho nedělali vědu. No právě, to je to stáří. Já to vnímám tak, že v životě našem jsou úplně základ a nejdůležitější věci jsou vztahy. Tady blbec jsem dal ten buben, teď nemůžu projít. Neptej se na vlny, když po nich kráčíš. Dozvíš se snadno, že voda většinou sá až na dno. Prší, prší. Tak už jste jako na konci plavby, nebo? A tam jsem to začal cítit, že ten duch jak začíná vibrovat.